Takže zdravím, mé jméno je Erto a chtěl bych vás jménem GM Service týmu přivítat u hry Dvoj Trains Upon Her Heart. Tak, co pak je tahle hříčka zač? No, hodně o ní vypovídá vlastně už její jméno, kdy se vlastně dostáváme do příběhu o jedné takové mimozemské ženě, dalo by se říct, myslím si, že to není holka, která vlastně je ošklivá, nemá plně vyvinutá křídla, což všichni její soukmenovci mají, a tím pádem je na své planetě nebo ve svém světě nenáviděná, tudíž se musela stáhnout do takové jeskyně, kde na ní ovšem číhají monstra, která ji také nemají rádi, chtějí ji sežrat, chtějí prostě naplnit temnotou, což ale ona se nenechá. No a pomocí síly svého srdce se snaží tyto monstra vlastně naplnit láskou, aby ji měli rádi, aby zkrátka dobře měla nějakou tu společnost v té temné jeskyni. No a o tom je vlastně tady ta hra, kdy my budeme bojovat proti těm monstrům, no a nebude to jen takhle nějaký boj, protože tato hra samozřejmě je jednou z takových těch klasických bullet hell her, kdy ovládáte takovou malou lodičku vždycky, no a na obrazovce tam lítá strašně moc projektilů, kterým se musíte vyhnout, takže jo, poměrně netradiční pojetí k takovému příběhu, ale je tomu skutečně tak. Pojďme se tedy podívat do samotné hry a co vlastně nabízí. Takže nejprve čekneme zase options, ve kterém máme klasické nastavení zvuku, poté nastavení rozlišení, V-Sync, anti-aliasing, následně nějaké věci do hry, to znamená, jestli vám obrazovka bude blikat, když dostanete damage, potom třesení obrazu, potom je tady cenzura nahoty, což ale je nahota, která není sexuální, je to prostě jen taková lehká nahota, nic moc úplně velkého. Potom scene voices, neboli zvuky při scénách, jestli se tomu tak dá říct, no a combo timer, to je vlastně počítadlo, kdy vám skončí vaše combo, to si vysvětlíme, co to combo je pak v samotné hře. No a ovládání, to je samozřejmě jasné. Tak, co se herních modů týče, tak hra nabízí herní mody celkem dva. Jeden je story mode, druhý je quick play. Story mode je klasický story mode, kdy vlastně nám hra před sebe sází spoustu nových nepřátel, nových monster, když to tak řeknu. No a naším úkolem je všechny porazit, kdy se postupně dostáváme až k samotné temnotě, což je finální boss z tohoto story modu. Celkem nabízí dvě obtížnosti zatím, ta třetí není ještě dostupná, neboť je hra v Early Accessu, na ní se zatím pracuje, ale v podstatě se to liší jenom tím, že monstra začínají na větším levelu než na obtížnosti jednodušší, takže není to až tak velká odlišnost. No a celý story mode vlastně probíhá, můžeme si to ukázat, než se pustíme na druhý mode. Já zapnu nejjednodušší obtížnost. Celý story mode vlastně probíhá ve formě 4 chapterů, kdy v každém chapteru máme 3 monstra, která musíme porazit. A pak je finální 4. chapter, ve kterém už je samotná temnota. Takže a samozřejmě pokud umřete, musíte celý příběh jet znova, čímž je hra trošku roguelike, ale ne tak úplně, protože nemáte tady vlastně žádný permanentní bonus, kromě toho, že se vám odhalí vždycky ty monstra, se kterými bojujete, a odhalí se vám vlastně power-upy, co můžete dostat. Tak, my si teda ukážeme samotnou hru, máme tady na výběr ze 2 monster, jeden je level 1, druhý je level 2. Víceméně, co level určuje, je pouze odolnost jejich a tím pádem se někteří bossové můžou dostat potom k jiným druhům útoků, tím pádem, že díl vydrží, jinak víc nic to vlastně jakoby neurčuje. Tady vlastně můžeme vidět rezisty jednotlivých monster, které se nám odemykají samozřejmě, s čím víckrát jsme proti němu stáli. No a já teda zvolím monstrum s levelem číslo 1 a pustíme se do toho. Tak, jsme teda přímo ve hře. Jak můžete vidět, nejsou zde žádný malý nepřátelé, hra nás okamžitě vrhne na monstrum, které vidíme v obrázku, takže jediné vlastně s čím v této hře budete bojovat jsou rovnou přímo bossové. A jinak je to úplná klasika, co můžete očekávat od bullet hell žánru. Nutno říct, že velmi dobře provedená klasika, hra se hraje naprosto parádně. Všichni tyhle bossové jsou originální provedení, je jich tu poměrně dost, takže se neomrzí. A i po grafické a hudební stránce hra rozhodně neurazí, protože každý boss má svůj vlastní soundtrack. Prostředí to je určováno chapterem, těch tady teda moc není, ale není to úplně to, co by vás zajímalo při takové hře nějaké prostředí pozadí. Takže to vůbec si myslím nevadí.
A hra se hraje rozhodně dobře, každopádně. Co se ovládání týče, tak hra nabízí kromě normálního střílení, které je automatické, i headshot, který teda já nepoužívám, protože mě vyhovuje spíš to vyšší střílení. Následně si můžete tak zpomalit trošku ten pohyb, abyste se mohli precizněji vyhýbat kulkám nebo projektilům. No a poslední věc, kterou hra nabízí, je takzvaný panic attack, což je poměrně symbolické, vzhledem k tomu, že hrajete za srdce právě tenhle díky, když se čtete panikaři. No a co to udělá, je to, že to vytvoří takovýhle obrovský štít, který eliminuje veškeré projektily, které na vás letí, a zároveň vás to samozřejmě tím pádem ochrání a dá to i damage do bossa. Každopádně vaším primárním úkolem, kromě samotného zabití bossa, je získávání subkore, které jsou na spoustu věcí, to si ukážeme ve druhém modu. A to se získává právě buď to kombem, o kterém jsem mluvil v nastavení, což funguje prakticky tak, že střílíte do bose jakoby nepřetržitě, že nepřerušujete ten spread těch bulletů nebo těch projektů, co ní střílíte, v tom případě srdíček. No a ukazuje se to vlastně tím bílým životem, co se objeví na tom jeho červeném baru. A čím dělo se to kombo udržíte, tím máte větší score. Další způsob je potom ničení vždycky nějakých armorů toho bosse, v tomhle případě tenhle ten boss měl okolo sebe takové ty koule, tak za každou zničenou tu koule já jsem získal další bonusové score. No a samozřejmě poslední věc je ta, že mě boss nesmí hitnout, protože i za to, když mě nehitne, jsou samozřejmě větší bonusy. Těch bossů je tady celkem, dělí se na 6 typů, každý ten typ vlastně má 3 další variace, to znamená, že tady ta černá koule, která tady byla proti nám jako boss, má ještě další 2 variace. Jedna je, myslím, že dělící se, druhá je, že má místo elektřiny ohnivé útoky, takže to funguje právě na takové rozdělení na tady ty typy, ty bossové. No a každý ten typ vlastně vám dává skóre do jednotlivých krystalů a ty krystaly právě pak slouží na nakupování spousty věcí. V modu číslo 2, který si teď ukážeme, samozřejmě story mode, pokud chcete ukončit, tak pak musíte, jakmile ho budete chtít znovu začít ho hrát od začátku, což je trošičku možná nevýhoda, že pokud si chcete zahrát třeba jenom 3 bosse, pak chcete odejít, zase si hru zapnout třeba za až další den, tak není tady žádná možnost continue ani new game nebo něco podobného. Na druhou stranu ten story mode dohrajete za nějakých 40 minut, takže to zase až takové minus podle mě není. No a pojďme si teda ukázat druhý mod. To je Quick Play. Quick Play, jak už to napovídá, je prostě rychlá hra, není zde žádný příběh, jde zde pouze o zabíjení a o jakýsi trénink vůči bossům. Ty si právě můžete odemykat za nazbírané krystaly v sekci Monsters, kde můžete vidět vlastně všechny bosse, které už jste porazili. Momentálně, jak už jsem říkal, hra nabízí poměrně dost, ale počítám, že jakmile vyjde z Early Accessu, bude jich zde ještě určitě víc, což je rozhodně super. No a právě jakmile nazbíráte dostatečný počet krystalků, můžete si odemknout tohle bosse a můžete si proti němu kdykoliv zahrát v Quick Play. Zároveň tyhle ty krystalky můžete použít i na zakoupení giftů, což je věc, kterou získáváte v kampani nebo ve story modu za porážení jednotlivých bossů, zároveň si tím i odhalujete tyhle ty gifty. A ty gifty jsou různé, můžou vám dávat, dejme tomu třeba plus 25 životů, nebo vám můžou dávat nějaký elementální damage a další věci, je jich tady poměrně dost, nebo vám dají třeba 3 bonusové panic attacky, protože ty jsou limitovány číslem a zároveň vám umožní, že se sami aktivují, pokud do vás vystřelí nějaká mobka nebo nějaký boss a zasáhne vás, což je poměrně zajímavé. No a tohle to všechno vlastně si můžete nakupovat za krystalky. Pak je zde ještě sekce Dreams, což už jsou jenom takový achievementy, takový seznam achievementů. A máte zde vlastně ukázáno, jak jste na tom. Klasické Steam achievementy, můžete se na ně podívat samozřejmě ve Steamu. No a my si teda dáme ještě jednu hru v Quick Play, ukážeme si jiného bossa než ty černé koule, ukážeme si Sentinela krát 4. A samozřejmě výhoda Quick Play je ta, že na rozdíl od kampaně se právě můžete vyzbrojit těmihle s těmi gifty, protože v kampani získáváte vždycky od začátku. Proto jsem říkal, že to není roguelike hra, protože nemáte žádný permanentní pozůstatek po vaší smrti. Ale právě v Quick Play se s nimi můžete vybavit hnedka od začátku. Počet giftů, se kterými se můžete vybavit, je závislý přímo na vašem levelu, který získáváte právě taky v Quick Play. Já jsem momentálně level 5. A tím se samozřejmě zlepšujete, takže já si tady equipnu nějaké
giftíky, abychom to měli o něco jednodušší. Dáme si třeba tohleto a dáme si třeba něco trošku jiného, třeba tohleto si dáme a můžeme se pustit do bosíka. Tak. Takže jak vidíte, tenhle ten boss je zase trošku odlišný, nabízí jiné gameplay mechaniky, tady musíte ničit tyhle ty generátory, co on vlastně vypouští. A zároveň si tady na tom bossovi můžeme poměrně dobře ukázat, jak se tady ničí ty armory na tom bossovi, nebo ty části toho bossa. Protože tady to jde krásně vidět vlastně, vzhledem tomu, že to je takový pavouk, tak můžete zničit armory jak na břiku, tak na nohou. Taky myslím, že ty vlasy jdou zničit, nebo ty ruce. Prostě úplně všecko, no a za každý tadyhle ten bot, nebo za každý prostě tadyhle ten part armoru, já získám skóre navíc, což je rozhodně věc, co já chci. A zároveň si chci udržovat kombo a zároveň samozřejmě dostat hit, což vytváří poměrně unikátní systém, kdy většinou, abyste tadyhle to všechno zvládli, tak vás hranutí hodně riskovat, abyste se vystavovali útokům toho bossa, protože v základu není zase tak těžké se těm útokům vyhnout, to jak to můžete vidět. Je to poměrně jednoduché, většině těch útoků se dá vyhnout prostě tak, že odletíte na druhý konec obrazovky. Ale právě když chcete to největší score, které můžete dostat, a opravdu namaxovat si toho bossa na tu nejlepší medaili, tak musíte hodně riskovat. A to je podle mě docela zajímavý koncept, který úplně jen tak nevidíte ve všech takhle bullet hrách, bullet hell hrách. A je to rozhodně super, je to zase něco originálního, na druhou stranu není to něco úplně netradičního. A dělá to tuhle hru unikátní, když ona už je unikátní dost tím, že vlastně místo toho, aby jsme svoje oponenty zabíjeli, tak se snažíme vlastně přesvědčit, aby nás milovali, což je taky dost unikátní věc. Můžete trošku připomínat Undertale i s tím srdíčkem, který vlastně ovládáte, ale ta hra je podle mě dost odlišná a Undertale přece měl trošku jiný koncept než jenom Bullet Hell, tam šlo víc o ten příběh. Ten tady zase až tolik nejde, protože je poměrně simplistický. A není tu ani moc postav, máte tu v podstatě jenom tu ženskou, za kterou hrajete, plus takový robotka, který vás učí všechny ty věci, které hra nabízí a vlastně učí vás, jak hru hrát správně. Tak, náš bossík už je skoro mrtvý, já jsem teď dostal hit, zbytečně, což je škoda, ale nic hrozného se zase úplně neděje. Získali jsme bronzovou medaili, což na to, že jsem do toho mluvil, není zase tak úplně hrozné, ale samozřejmě, jak vidíte, medaili je tady celkem dost, je jich tu celkem 5 na každého bose a já jsem získal pouze 2. Takže tím vlastně hra získává i novou dimenzi znovuhratelnosti, protože se můžete všechny bose snažit namaxovat na co největší high score a pak to třeba porovnávat se svými přáteli, což je taky rozhodně plus a vždycky to slouží spíše k dobru hře než ke škodě. Tak, to bude každopádně ode mě všechno. Můj názor na tadyhle tu hru je takový, že je to rozhodně skvělá hra. Ten gameplay, co nabízí, je naprosto výtečný, není v něm žádná chyba, nic, co by otravovalo. Je tady super ten quick play mod, kdy můžete trénovat ty bosse, zároveň story mode, i když je takový trošičku úplně ne story, protože ten příběh není moc výrazný, není úplně nějak komplikovaný, tak neurazí, je rozhodně super, taky má něco do sebe. No a herní doba určitě bude taky super, protože, jak jsem říkal, znovuhratelnost je velká a určitě se hra teda vyplatí a určitě se vyplatí si ji zahrát a rozhodně doporučuji. Ode mě to bude každopádně všechno, já doufám, že se vám tohleto video a hra aspoň trošku líbily, pokud ano, nezapomeňte zanechat like, popřípadě zanechte komentář s vaším názorem, co si myslíte o hře, co si myslíte o videu, nezapomeňte si přihlásit odběr a u něho zakliknout zvoneček, abyste měli pravidelný přístup videí, no a v neposlední řadě taky nezapomeňte navštívit našeho Steam kurátora, kde pravidelně denně vycházejí recenze na nové hry. A pokud byste si u nějaké hry nebyli jisti, jestli si ji pořídíte, jestli se vám vyplatí, jestli je dobrá, tak vám třeba naše recenze pomůžou v tom se rozhodnout. No a ode mě to už bude skutečně všechno, takže se uvidíme u dalšího videa a zatím ahoj.